Čus párce, já vítám u novýho videa a v dnešním videu si budeme zapojovat duc bednu jako. Ukážu vám to. No to mluvím já už si tady natáčím. Hele, mám to tady připravený, já už jsem to v nějakém videu ukazoval. Mám tady tohle, mám tady, nevím co to je za značku vůbec, jo. Machine Gun Kelly mi to doporučil teda, že je to dobrý. A tadyhle ten svazeček, který tady je, tak to už jsem všechno vytahal z toho auta, mimo tadyhle z těch dvou teda drátů, jo, ty jdou tady k tomu. Tak tohle to všechno jsem z toho auta vyndal, to bylo tadyhle, pod tím kaslíkem. Protože tam byly v tom autě nějaký televize nebo co tam bylo, tak to bylo tady ještě jsou nějaký pozůstatky, ale to bylo vlastně tady pod tím celý. Já už jsem si vyndal i to rádio, protože tam v tom byl hrozný bordel a šumělo to. Já jsem z toho vyndal i tady jsem měl toho Perota tady. Tak toho jsem taky vyndal, protože to bylo teda jako hrozný a šumělo to, takže to jsem teda tam potom nechtěl. A nevím, jak budu řešit teda telefon, asi normálně jako si ho dám k uchu, že jo, prostě tak to je. A ten Perot tady rušil ten signál toho rádia, jakože to bylo taky šumění v tom bylo slyšet. Takže to mi vadilo. Tady když už vyndám teda to rádio, akorát teď ho tady nechci to, tak tady já už jsem dával, Bluetooth modul, který ještě musím teda přepojit. Protože ten je tady. To je normální Jan, klasický, z AliExpressu. Takže takhle. A další věc, co jsem teda řešil, tak bylo napojení toho subwooferu, nebo toho zesilovače teda spíš, na to originální rádio, protože samozřejmě tady jsou takhle, tadyhle z ty výstupy, ty cinče. Si myslím, že se tomu říká cinč, já tomu říkám furt cinč. A k tomu potřebujete takovejhle převodník, jo, který dáte mezi kus, mezi to. Tohle má originál vlastně vstupy na to originální rádio od toho VVčka. A jede to tady takhle. Takže to je jedna věc. Další věc, abych si to mohl ovládat jako, abych to neměl furt přehulený, tak to bylo takováhle, jo, nějaký takovýhle ovladač. Takže ten si dám tamhle, abych si to mohl stlumovat a zesilovat. Tady další věc, to jsou káble, vzal jsem tadyhle ty, tak snad to bude dobrý, já se v tom točíčku vůbec nevyznám, jo. Takže, ale chtěl jsem se vrátit do mladých let, když jsem to měl kdysi dávno v Masatu, jsem tam měl takovouhle bednu. A od té doby jsem to neměl. Takže párci, máme tu po dlouhé době opět Dušanovo komerční okénko, bude se jednat o stavebnici. Opět víte, že už jsem s touhle firmou De Agostini dělal několikrát, takže vám ukážu, jaký set jde teďko do akce. Jo. Ještě jsem to nerozbaloval, to přímo jede s vámi. Opět tam je akce ta, že když si objednáte jakoby přeze mě, přes můj kód, který tady dám dolů jak pod video, tak tady do videa, tak budete mít bonus k tady té objednávce. Jelikož jde o motorku, tak když si to objednáte s tím mojím kódem, který tam zadáte při té objednávce, tak dostanete ještě jeden model v 1:12. Se kroukneme teda, co to bude. Tady je nějaký bezbrief. Můžeme si všimnout, kdo zná toto číslo. 46, jo. Co pak je to za jezdce? No je to Valentino Rossi. Jo, takže ten model, já si to tady vyndám všechno. Jo, tady je ještě nějaký povídání k tomu. Tak to je hustý. A je to model 1:4, jo, takže je to opravdu obrovský, vůči tomu kolu. Já se na to těším, protože samotného mě zajímá to, jestli se s tím půjde jako hejbat, protože by to mělo mít třeba řetěz, který normálně jede s rozetou a takhle, takže jsem na to sám jako zvědavej. Je to normálně licencovaný Yamahou, jo, což je dobrý, protože to bude opravdu 1:1.
Má tady dokonce údajně mít všechno opravdu jedna ku jedný i různý samolepky, co on tam měl v tom roce tuším 2016, nebo kdy to vyhrál, tak by to tam všechno mělo být. Potom tam jsou různé akce, když si to třeba zaplatíte jakoby přes PayPal, tak dostanete různý takhle třeba tričko a takovýhle věci. Opravdu tam jsou i ten Abarth třeba, jo, ta samolepka. Takže to je docela jako hustý. A máme tady čtení o Valentinem Rossim, takže na záchod jako velice dobrý počteníčko, aby jsme si zkrátili chvíli. No, tady to je teda první číslo, je to poprvé v Česku, nikdy to tady nebylo. No a tady máme celou tu motorku, jak to bude vypadat, jo. Mělo by to být opravdu do detailů, měla by pružit i ta vidlice údajně. Takže jsem sám na to teda zvědavej, jak to bude. Jenom pro porovnání, jo, je to jak moje ruka, to kolo, takže to bude opravdu velký, to bude nějakých 54 čísel, tuším, že to má mít, takže to bude fakt velký, jako. Tohle je teda rychlé reklamní okénko. Nezapomeňte, kdo by měl zájem si to objednat přes ten můj kód, ať máte nějaký bonus, a teď se vrátíme zpátky k videu. A navíc, v tomhletom autě teda, to si ještě taky můžeme ukázat, to jsem vůbec nevěděl. Tím, že je to, jo, oni mi nejdou otevřít tady dveře, ale tadyhle z těch místech tady, pod tou sedačkou, spolu jezdce, tak tam je originál zesilovač na to rádio, protože tady to, jak je údajně Highline, nebo to si to prostě někdo připlatil tam, tak to má to lepší audio. Tím tam je zesilovač originální na ty repráky, co jsou tady všude. Takže to jsem vůbec třeba nevěděl. Jo. Tady vám můžu ukázat, co tady bylo v tom autě všechno. A to jsou nějaký stupy na, já jsem to teda vyšmíkal, jo. Něco tam zůstalo, tak to jsou takovýhle ty. To jsou přesně ty přechodky, které já jsem objednával. Akorát tady to je všechno na video. Těch tady je prostě miliarda. Jo, takže takhle všude samý nějaký prostě výstupy tady, to je, nevím, prostě jo, tohle je no strašný. Takže já teďko si sundám, nebo odpojím si baterku a provedu si káble vlastně tadyhle studii do zádu. Oni tady nějaký jsou, ale ty já si vytahám celý, takže udělám to na novo, no, prostě. Už se do toho pustíme. Takže my se to tady s Lukem vymysleli teda takhle, že to dáme pod tu řidičovou sedačku. Ale zase, aby uchladil se, ale. No, aby se uchladil, no, to je další věc, no. A kde on má chlazy? No, já ze spoda, ty vole, to taky není dobrý, no, teda úplně. To není dobrý. To by se ho museli zvednout. No, ono má i tady, dobrý, on má i z boku. Jsi si jistý, jo? Jo, to má tady z boku. Já jako tady tomu úplně nerozumím, ale tak dobrý jako. Jsi dobrý, no. Jo, jo, to uchladí. Tak jo, no. No, sehnal sucháč, líp nohou jsem na sucháč, no. No. Jako tady stejně budeš mít mezeru. No, tady. Jasný, jo. Pod tím, takže to je dobrý. No, takže jenom káble se dají tamhle, od motoru. Půjde se a pak tady odsud půjde ta dvou linka, no. Hlady. Do zádu k tomu a bude to dobrý v tom i, že když budu potřebovat místo v kufru, tak ji odpojím a můžu ho vyndat. Takže to bude dobrý. Snad teda, hele, tady Wi-Fi. Wi-Fi do kopce, Wi-Fi z kopce. Ale piču, to je, vole, pro UFO, vole. Já vím, no. Udělal promo? No, chtěl jsem ti udělat promo. Jak jsi dobrý? Jak jsem dobrý? Ty mi natáčíš? No. Ahoj, já jsem Oliver, vítám tě u dnešního videa, jak se čistí auta. Takže já si tady teda jdu na výstřicinče. Mohl jsem to tamhle vysát, možná. To ještě asi udělám, otřu to. A jdu tady navíc teda cinče, vydám tohle. Tady to taky jako pošteluju, tady na Borise, že jo, to je jasný. No a udělám tady ten no, akorát tady to musím celý si to asi oblepit nebo něco, abych to neodřel. A bude to dobré. No, takže ten se sem vejde, jsem z toho nadšený, jdem na to. Tak ještě teda tady řeším takhle si to ovládání. To si dám takhle asi sem, no. Takže to bude mít tady. A
provedu si to tadyhle z dolů. A bude to pěkný. Snad teda. Takže tady máme kábel druhý a bude to. No hele párci, takže já jsem se přesunul z Neverstocku sem. Teď jsme tady bádali takový dvě hodiny na to, proč nám nejde remote. Jo, takový kabílek malinký. Takže tady Láďa, hudbář, jak svině, Machine Gun Kelly, ty vole, ve svým. Zavolám, vole, maximálně skvěle. A víš, že Machine Gun Kelly si nepřeje být oslovován Machine Gun Kelly teďko? Je to nepříjemný mezi lidma. Jako. No, já to si právě říkal. Dělá to rozruch, jako jo. Dneska tady jsme sami jenom s Boďou. Boďa tady je vzádu, ty vole. Ten už sedí, ten čeká, že zapojí. No hele, počkej, já to tady jdu ukázat teda. Boďa je tady, no. Boďa je tu. A my jsme vlastně teda museli tady lens, jak jsem říkal, že tam má ten svůj zesilovač ještě. Tak jsme museli najít ten remote tady, protože tady byl takovej jako slabej. Takže kolega usoudil z Hollywoodu, že to půjde sem. Takže opravdu jde to sem a je to tenhle ten tady. Takže my to tam napojíme a provedeme to ještě tady zpátky. A bude to cajk, ne Libuš cajk. Takže jako ta hudba opravdu mi to dalo zabrat. Už na to mám nervy, mrznu tady a trošku možná i lituju, že jsem se do toho pouštěl. Takže uvidíme. Vybral jsi něco tady z těch drátů. Máš jenom Macintosh je samý, hej. No. Víš, tady to tady schováme, tady nemám vůbec být. To tady nebylo. No, to tady vůbec nebylo. Jsme dali omylem tady a... No, takže tak, no. A to já bych potřeboval tady to. Ale potřeba bychom větší, veď. A jako nebudu jim odpojit na tohle. Tohle ne, tak tady vyšmykáme něco. To se nevím nikdy. Joši, tak teď jsme tady na něco přišli. Normálně, tady drátek, který má být teda remote. To je prostě Bluetooth, kámo. Bluetooth, to normálně. To je prostě Bluetooth. Zhangyong, nebo jak se to jmenuje. Je to AliExpress, no. Prostě tak normálně jako... spouští Saharu a rozsvítí se tamhle ESPčko. Airbag tam vyletí, hele, koukej. Napojím a sleduj. Pustí se Bluetooth. Ty vole, a už zlítávám. A jedeš. Letíme. A prostě plnej. Ty vole, ale na bomby. Ale ty plnej. Vole, co to je? Takže jako když ti bude zase zima, tak ho odpojíš tak to a nazdáš. A okamžitě to topí. Ty vole. Ale tak to je hezu, no. Kámo, možná. Kámo, je tam svítí nové AUX na palce. Spíči. Jak AUX, vole. Tady? Jo, to tam svítilo, no. To tam svítilo. No mé funkční, vole. Jo, to tam svítilo. No mé funkční a není to zapojený. Tak potom je ta čínská... To je oblubovačka. To je, vole, to je kochu. Takže teď? Tak, vyjáme, vole, to se na to zvědavý. Vyjáme jiný plán. Vyjáme plán B. Ne, že nás vyšleš do vzduchu, vole. Tady stačí, že zlítáváme, vole. Já to tady, hele, pošlu to sem. Sleduj. Pošlu to tady. Ale Bluetooth funkční. Zhangyang. Aj. Tohle asi dobrý, jako no. Asi dobrý. Tím jsme vyřešený.